Dobrý den, sledujete magazín Z veselí nad Moravou. Turistické informační centrum má rok od roku více práce. Nejenže poskytuje nové služby a vydává nové materiály, ale především přibývá turistů, kteří chtějí poradit, kam se mají na Veselsku vydat. Počet návštěvníků Veselí nad Moravou rok od roku roste. Projevuje se to zejména v turistickém informačním centru. Loni tam zamířilo 16 000 lidí, což je o tisícovku víc než v roce 2015. Návštěvníci u nás, on se to dělí vlastně na dvě skupiny, buď jsou to turisti teda, anebo pak jako občané našeho města samozřejmě, kteří tady u nás jako hledají samozřejmě informace o aktuálním dění, turisti zase hledají například tipy na výlety, kde se najíst, kde se ubytovat. Do informačního centra se chodí i kvůli internetu nebo vstupenkám. Ve Veselí nad Moravou pak nejvíc lidí směřuje na Baťův kanál a na cyklostezky. Oblíbené byly v minulých sezónách třeba i komentované prohlídky po památkách. Ve spolupráci turistických center ve Veselí, Hodoníně, Strážnici a Kyjově vyšel přehled kulturních, sportovních a společenských akcí, které se dají navštívit na Slovácku v roce 2017. Nově od začátku roku jsme začali zpracovávat na každý měsíc článek o tom, kam se vydat na výlet tady po Veselsku. Jo, je to koncipované tou formou, aby ten výlet byl nenáročný, aby to bylo zhruba tak těch 10, maximálně 15 kilometrů. Chystají se i další publikace. Mimo jiné to bude propagační materiál o ubytovacích kapacitách ve městě. Ten, který vyšel před 4 lety, totiž už vyžaduje aktualizaci. Hodně turistických zařízení nebo ubytovacích zařízení vzniklo, některé teda bohužel i zanikly, ale spíš je teda ten trend, že teďka hodně je nabídek nových, že třeba lidé nabízejí i ubytování v soukromí, což je hodně oblíbený typ ubytování. Další propagační materiál vyjde opět ve spolupráci všech informačních center z bývalého okresu a představí Slovácko jako celek. Turisté totiž obvykle nechtějí zůstat v jediném městě, ale zajímají se o celou oblast. Nejen toulavé psy, ale i kočky odchytává městská policie ve Veselí nad Moravou. Kočky ovšem neputují do útulku, strážníci je po sterilizaci vypouštějí zpátky na ulici. Kočka sice není pes, oba tyto zvířecí druhy ale zajímají strážníky ve Veselí nad Moravou. Odchytávají totiž nejen toulavé psy, ale i kočky. Tato potřeba vznikla z toho, že kočky se zdržují na různých částech města. Různí dobrovolníci z našeho města nám při této činnosti pomáhají, protože odchyt kočky je problematičtější než například odchyt psa. Kočka se zpravidla opravdu chytá mnohem hůř. Pokud se to podaří, putuje v kleci k veterinárnímu lékaři. Lékař provede sterilizaci kočky, následně je tato vypuštěna do místa nálezu, to znamená, že kočky nejsou nikam převáženy, ale zůstávají v katastru našeho města. Největším problémem je totiž přemnožení koček a právě sterilizace jí může účinně zabránit. Pokud tedy víte o toulavých kočkách, můžete se obrátit na městskou policii. Hudební recitál Marie Brožovičové, učitelky klavíru na základní umělecké škole ve Veselí nad Moravou, se ve zdejším koncertním sále konal už po třetí. Skladby, které potěšily hudební příznivce, se nesly v duchu baroka, klasicismu a romantismu. Marie Brožovičová působí už řadu let na základní umělecké škole ve Veselí nad Moravou. Její tvorba má početné příznivce nejen mezi žáky, ale také v publiku, které si ji a její hosty přišlo poslechnout na pravidelný recitál. Máme tady hostů plno, takže bude pozornista Stanislav Čajka, je to náš bývalý žák ze třídy pana učitele Jiřího Štici. Mám tady zpěvačku paní Lucii Tučkovou, má dneska připravenou baladu a potom skutečně jeden šanzon a to bude o slavné bývalé operní hvězdě Marie Kalasové. No a samozřejmě bude tady i pan ředitel, náš ctěný a milý pan ředitel houslista a s ním to dáme dohromady a bude to krásná líbezná hudba Antonína Dvořáka, romantické kusy. Program zahájila skladba Johanna Sebastiana Bacha, po něm následovalo dílo Ludvíka van Beethovena nebo Federika Chopina.
Hudební zážitek byl obohacen o krátké povídání, ve kterém organizátorka přiblížila životní příběh každého z muzikantů. Posluchači se tak například dozvěděli, že Ludvika van Beethovena k řadě skladeb inspirovala Nešťastná láska, anebo že Frédéric Chopin získal přezdívku Básník klavíru. Zájem o klasickou hudbu se podle slov organizátorky pomalu vytrácí, jejím přáním proto zůstává věrné publikum. S poslancem parlamentu České republiky Josefem Uhlíkem se můžete setkat v pondělí 13. února od 14 do 16 hodin v zasedací místnosti číslo 201 v historické Veselské radnici. Jména nejlepších sportovců okresu Hodonín se dozvíte ve čtvrtek 16. února v 17 hodin v Domě kultury. Akci pořádá okresní sdružení České unie sportu. Tajný recept na dobré manželství prozradí ve čtvrtek 16. února v 18 hodin v klubu Centra pro rodinu Milena Mikulková. Akce se koná v rámci Národního týdne manželství. Jsme rádi, že sledujete vysílání regionální televize TVS. Mějte příjemné dny a nezapomeňte sledovat i naše další pořady.